Dobrý den, vážené posluchačky, vážení posluchači. Vítáme vás u podcastu People's History, podcastu o kritické reflexi dějin. Od mikrofonu vás zdraví Ondřej Holub a Stanislav Holubec. A dnes jsme si pozvali jako hosta historika Václava Sixtu, který pracuje na Ústavu pro studium totalitních režimů jako zástupce vedoucího oddělení pro vzdělávání a lektor. Václav se zaobírá didaktikou dějepisu a metodologií historické vědy. Václave, ahoj, vítáme tě tady. Ahoj. Václave, na úvod nám řekni, co teď děláš, co tě v poslední době inspirovalo. Kam se ubírají tvoje kroky jako historika? Jo, díky, to je zajímavá otázka. Teď zrovna začínáme právě v rámci oddělení vzdělávání na ÚPSRu vlastně projekt ve spolupráci s Muzeem romské kultury a Prachaňským muzeum v Písku, kde se chceme věnovat holokaustu Romů a Sintů a chceme připravit nějaké vzdělávací pomůcky pro učitele, aby právě měli, řekněme, nějakou podporu pro výuku o tomto tématu. Budeme se teda věnovat hlavně regionu Písecka, což souvisí s tím, že je vlastně s táborem Lety a s připravovaným památníkem, takže to je vlastně teď pro mě taková úplně čerstvá věc, na které pracujeme teprve několik týdnů, takže se tak postupně nořím do toho tématu, takže jsem v takové té fázi, kdy mě baví o tom přemýšlet, dělám si nějaké první rešerše a musím říct, že to je jedna z věcí, na který se teď jako v rámci toho, co dělám, vlastně hodně těším. A vlastně ty jsi nedávno obhájil svoji dizertaci a můžeš jenom zmínit, o čem byla? Jo, já jsem se věnoval tématu historických biografií, nějaký její teoretický reflexy, protože vlastně to téma vzešlo právě z toho, že se, řekněme, po roce 2009 začaly velmi intenzivně objevovat historické biografie, potažmo i třeba, řekněme, ne úplně striktně akademické práce životopisného žánru, které se týkaly zejména soudobých dějin, ale nejenom. A kolem nich se začaly produkovat velmi intenzivní debaty a vlastně mně se zdálo, že má cenu se na to podívat jak z nějakého, řekněme, metodologického hlediska, jako nabídnout vlastně historikům nějakou reflexi a oporu třeba pro nějaký další životopisný psaní, tak i z perspektivy, řekněme, nějaký kultury vzpomínání, v tom smyslu podívat se, jakou roli historické biografie vlastně vůbec mají i jako mimo ten čistě akademický provoz. A to vlastně je teda nějaký takový základní zaměření té dizertační práce. Myslím, že o tom snad dneska ještě bude nějaká řeč, takže spíš zatím takhle jako o čem to je. Vašku, z toho, co vlastně ty si tady zmiňoval, tak mě z toho vyplývá, že ty se poměrně dost profesně zaobíráš nějakým vztahem historie a občanského sebeuvědomění, postoje vlastně historiků k občanskému vědomí a nějaké roli historie při výchově k občanství. A nakolik si myslíš, že vlastně dneska historik může vystupovat jako někdo, kdo vlastně moderuje nějaký ten tok lidské zkušenosti v čase, kdo do toho toku může zasahovat a interpretovat ho, nebo abych to řekl vlastně jednoduše, v jaké míry si myslíš, že historik dneska může plnit tu kritickou funkci? Jako podle mě on ji nemůže neplnit, nebo respektive vzhledem k té jako první části té otázky, jo, prostě jako historická věda a potažmo vůbec nějaká jako kulturní praktika za obírání se minulostí vznikla vlastně v nějakém jako kontextu jako formu jako rozvoje modernity, formování moderních států, řekněme jako od osvícenství dál, to znamená jako historici a obecně i další profese, které se zabývají minulostí, jako kdykoliv už vstoupíte do toho pole, tak už se nějakým způsobem jako občansky angažujete a formujete nějakou představu o občanství, ať už je to v rámci jako národního státu v 19. století, nebo ať už mluvíme, nevím, o nějakých jako levicových historicích, nevím, za první republiky a potom těch jakoby podmínkách třeba státního socialismu, takže vlastně to je podle mě nějaký jako první východisko, který je trošku jako obecně nad tím vším, o čem tady třeba pak budeme mluvit, jo? Že pro mě jako nějaká
jako historie se nedá dělat z nějakého jako VIP salonku, kde bychom byli jako odtrženi od společnosti a byli odtrženi od společnosti vlastně nějak jako mimo ní. Samozřejmě historická věda má vyvinutý nějaký mechanismy, který dodávají legitimitu a věrohodnost skrz jakoby nějakou práci s prameny, práci s poznámkovým aparátem, nějakou jako recenzní řízení, že různý jakoby anonymizovaný procesy výběru a tak dále. To mi přijde, že je nějaký jako nepřekročitelný moment, který je potřeba dodržovat vůbec proto, aby nějaký odborný zabývání se minulostí mělo nějakou společenskou relevanci, ale jako když to řeknu takovým jako bonmotem, tak ve chvíli, kdy se jako historik tváří, že se neangažuje nebo že nemá žádný vztah k tomu, co se děje ve společnosti, tak to vlastně jakoby dělá akorát nereflektovaně v tom smyslu, že spíš jako potvrdí nějaký konsenzus nebo spolu utváří nějaký mainstream a takže v tomhle ohledu bych jako velmi jako, nebo bych se snažil uvažovat spíš o nějaký jako reflexivní historický vědě, která reflektuje svoje vlastní místo ve společnosti podle toho, kde zrovna jako ten, který badatel nějak jako stojí. Takže tohle je takový, jako to bych tak jako vytknul před závorku, před to všechno, o čem se tady budem bavit. A napadá tě třeba ze současnosti příklad nějaký fakt dobrý praxe v popularizaci historie, ať už od nás nebo ze zahraničí, který bys třeba doporučil, nebo lajkům shlédnout, seznámit se? Nejsem si jistý, jako jestli můžu takhle hned něco z hlavy vytáhnout, to bych se musel trošku zamyslet, ale vlastně nebo respektive takhle, já bych vlastně radši vykročil trošku mimo ten žánr jako popularizace, protože se mi zdá, že je jakoby hodně jakoby úzký, nebo já mám s tím slovem trošku problém, protože prostě má v sobě jako semanticky to východisko, že je tady nějaká jakoby elitní, vysoká věda, která který něco jako prokapává do toho jako lidu. A to podle mě dneska takhle to dneska reálně nefunguje. Vlastně ta nějaká jako historie, když se vrátím k tomu pojmu jako kulturní praktika, jako zabývání se minulostí se jako v posledních třeba 30 letech extrémně demokratizovala, skrz zejména jako digitalizaci, to znamená jako mnohem širší množství lidí má přístup k tomu, aby si vyhledalo nějaký informace o minulosti. Ať už je to jako, můžeme začít Wikipedii, která je takovým jako učebnicovým příkladem, ale prostě můžete si snadno dohledat různý matriky, školní kroniky, vlastně fakt ty primární prameny, které dřív byly dostupné jako vyloženě zejména historikům, tak vlastně dneska jsou dostupný i dalším lidem, jo, jsou dobře zmapovaný různý zájmy o genealogii, o lokální historii i jako na evropské úrovni. Když bychom se podívali do nějakých jako soudobých výzkumů, třeba paměťových studií, to znamená vlastně jako my, když se tady bavíme o nějaký jako historii, tak moje i z mý nějaký jako jak badatelský třeba zkušenosti nebo i ty vzdělávací, tak vlastně je potřeba, nebo tak já o tom vlastně uvažuji víc jako o nějaký ekologii paměti, kde do toho vztahu k minulosti vstupuje mnohem víc faktorů, než jenom, že jako historik něco říká a teda to publikum si to nějak přebere. To znamená, to zase bych chtěl říct trošku, jako abych víc odhalil nějakou svoji perspektivu. A co se týče té popularizace, já mám rád nějaký jako z těch starších příkladů, vlastně třeba to, co třeba dělala organizace Antikomplex, to je podle mě jako modelový příklad toho, jak se nějaký téma, který bylo jako původně, řekněme, konfliktní, obtížně přijatelný, stalo součástí nějakého mainstreamu, a to je jakoby poválečný odsun německého obyvatelstva a vlastně skrz nějakou tady i třeba vizualitu těch jakoby zmizelých obcí a tak vlastně se podle mě tady třeba jako podařilo to téma nějakým způsobem učinit součástí nějakého běžného veřejného diskurzu, který se samozřejmě od té doby už nějak proměnil, je to vlastně nějaký historický uzavřený příklad jako úspěšný popularizace, ale podle mě v tomhle ohledu jakoby funkční, že se vlastně k němu můžeme vztahovat i jako k nějakému referenčnímu bodu,
bodu. Tečka. Já to Václave trošku cítím tak, že v celém tom středoevropském okruhu vlastně těch historici vždycky měli tak trochu tu roli těch otců národa, kteří vlastně jako vystupovali z nějaké autoritativní pozice, postupně si osvojovali nějaký jako vědecký kapitál a vlastně přesně tak, jak říkáš, jako působili v roli těch autoritativních otcovských figur, které vlastně jako předávali to vědění. Což vlastně v rámci té modernity ještě třeba v těch 50. letech bylo ještě víc jako akcentované a že teď se přesně posunujeme jako k nějaké bázi a mně se strašně byl ten pojem, který se používal ekologie paměti. Jako nějaké sféry, do které vlastně vstupuje jako množství aktérů. A že i ten historik ve chvíli, kdy jako přisedne k tomu psacímu stolu a začne jako na něčem, tak v podstatě už se stává občanským aktérem a nemůže se vlastně vydělit jednak z toho občanského sektoru ani z té ekologie paměti, kterou vlastně utváří. Vnímáš to podobně? Jsme tady na stejné vlně asi to tak vnímám, že jo? Jo. Jinak ta tradice dějin a kritiky v Čechách, jak si myslíš, že to vnímá veřejnost? Vzhledem k tomu, jako, co jsme tady vlastně jako se shodli na tom, že vlastně v tom středoevropském kontextu to byli ti historici, kteří utvářeli ten diskurs, jo, vystupovali jako autoritativně. Myslíš si, že současná česká společnost je i v ozvuku nějakých debat o revizionismu a tak dále jako naladěná na to, že historik může být tím občanským aktérem a že vlastně aktivně utváří to veřejné mínění? Myslím si, že jako pořád asi ten mainstream je opravdu, že historik je ten jako dodavatel nějakých jako fakt a pravd o minulosti, potažmo, ano, opravdu asi nějaký tady spory vlastně o výklad normalizace. Já bych řekl, že se vlastně staly až jako součástí nějakých kulturních válek, jo, tady v té jakoby, zejména v těch jako posledních iteracích toho, nebo nějakých opakováních. Jo, asi bych tady rozlišil tu jako původní debatu nad knihou Konec experimentu a ty jakoby další opakování v těch nedávných letech, který fakt se mi zdály už takový jako vlastně předvídatelný debaty, který vlastně už jako nepřinesly vlastně nic moc novýho, což je podle mě taky zajímavý mechanismus, jo, že vlastně z nějakého původně jako odborného sporu a odborně politického sporu někdy kolem roku 2011 se vlastně stala nějaká jakoby kulturní válka, do který je jako velmi obtížný přinést ještě nějaký jakoby pohled, protože se hned jak stočí ty kola vlastně nějakýho jako předvídatelného sporu. Abych se vrátil k té otázce, tak podle mě furt tady ta jako základní představa historika jako někoho, kdo dodává nějaký jako spolehlivý fakta a výklady o minulosti a říká, že kde prostě filmaři udělali chybu, když zvolili špatnou uniformu a tak do jisté míry jako převažuje. No, tak... Já jsem si uvědomil, když jsi zmiňoval ten antikomplex, že ve vztahu té státně socialistické minulosti tam je asi určitá paralela k tomu v tom projektu Vetřelci a Volavky, který vlastně ukazuje něco podobného, že vlastně taky byla některé aspekty té státně socialistické vizuality, které jsou zajímavé, které jsou umělecky hodnotné, ať už umělecká díla, architektura. Je tam podle tebe možná vidět nějaké další jako třeba projekty v tomhle smyslu nebo paralely? Jo, podle mě tohle je super příklad, vlastně velmi podobný a i jakoby strukturálně, jo, že vlastně, nebo jo, že vlastně historik, lomeno teda historik umění vlastně si třeba založí jakoby neziskovku a vlastně trošku mimo ten jako akademický rámec vnáší do veřejného prostoru nějaký téma, který tam třeba chybí, nebo který je nějak jako traumatický pro tu společnost, přináší nějakou jakoby kritickou sebereflexi, ale zároveň bych tady, jako když se ptal na ty jako jiný projekty, tak já bych se i díval jako na projekty, které třeba vznikly fakt jako v jiném kontextu a můžou se vlastně stát třeba i nechtěně jakoby kritický, nebo ne nechtěně, ale nepředpokládaně, nezamýšleně, nebo nějakou jakoby společenskou dynamikou, jo? Podle mě třeba jakoby výzkumný pole, který k tomu jakoby směřuje a který k tomu má blízko, jsou teď jakoby výzkumy třeba 90. let a vůbec jako nějakých kontinuit a diskontinuit spojených s rokem 89, kdy se mi zdá, aspoň jako já na to nejsem odborník, ale ty práce, který znám, tak vlastně nejsou nějak jako prvoplánově angažovaný. Ty historici podle mě
vystupují skutečně jako odborníci, ale skrz nějakou jako dynamiku spojenou s nějakými jako současnýma sociálníma problémama a krizema, se kterýma se potýkáme jakoby dnes, tak vlastně tyhle jako velmi akademický uznávaný práce založený na mnohaletým výzkumu se můžou stát vlastně najednou součástí nějaký kritiky, aniž by o to jako primárně usilovali. Jo? Takže to ještě jenom jako bych tady vlastně chtěl jako podtrhnout nějaký princip jako nahodilosti, jo? Že vlastně ta kritičnost se může, nebo i vlastně nějaká práce historika se může stát jako kritickou tím, že se změní ten okolní kontext. Jo? Myslím, že přírodní vědy to zažili ve kontextu pandemie. Jo? Tam podle mě, když se jako ptáme po vědě a její roli ve společnosti, tak podle mě covidová pandemie jako odhalila naprosto jako dokonale vlastně, kde jsou nějaký jako citlivý, křehký momenty toho, co je věda, jaký je její místo ve společnosti, jak ji komunikovat. A vlastně ukázalo se, že se to týká i těch jako přírodních věd, že tady jsme nějak na stejné lodi vlastně se najednou ocitli. Podle mě vnímám to tak, že celé to prostředí ekologie paměti je neuvěřitelně pestré a pluralitní. Se vlastně vymyká nějakým jako sankcím a nějakému dohlížitelskému působení té autoritativní instance. A v té mnohosti aktérů, které tam působí, tak dost často, a vidíme to dneska vlastně v té české občanské společnosti, ta historická paměť na jedné straně formována nějakými kolektivními aktéry typu instituce Postbellum a instituce paměti národa. Ale na druhé straně tady máš občanské spolky, které právě vznikají docela jako spontánně a fungují na nějaké autonomní bázi a mě třeba tady vytanul na mysli ten spolek Zádruha, který se tak trošku soustředí v tom mapování té anarchistické Prahy a těch anarchistických dějin. A samozřejmě na nějaké bázi se tyhle jako jejich interpretace dostávají do nějakého konfliktu, to jistě. Možná jak napadá, jestli ty sám třeba vidíš i nějaké možnosti jako prolínání vlastně těch perspektiv. Dobře, na jedné straně tady máš dobře organizaci Institut paměti národa, kdy vlastně jako slyším z úst jejich představitelů občas takové jako teze, že vlastně chtějí, aby jako ty návštěvníci těch výstav a workshopů odcházeli jako otřesení vlastně tím historickým prožitkem trauma 20. století. Ale pak tady máš právě ty autonomní projekty, které zase poukazují na jiné roviny toho historického procesu. Vnímáš tam nějaké jako možné průniky, dialog mezi těmi? No, podle mě to je jakoby to klíčový, co by se jako z mýho pohledu vlastně mělo nějak odehrávat. A jako ta situace, kterou si tady popsal, je podle mě jako z mýho pohledu naprosto jako, nebo tohle bych naprosto podtrhnul, nějakou jako pluralitu, jak jako druhu institucí, tak toho, jakým způsobem se ta historie dělá a je podle mě jako potřeba, aby tady tyhle věci vznikaly a je to prostě podle mě zdravý a je důležitý to podporovat a přijde mi, že tady jakoby klíčovou roli sehrávají pro ten dialog jakoby státní instituce, nebo protože z mýho pohledu, nebo co je pro mě důležitý jako ostatně jako taky zaměstnance jedné ze státních institucí, který se mají věnovat soudobým dějinám, je, že vlastně jako tu svoji práci chápu do jisté míry jako nějaký typ jako veřejné služby. To znamená pro mě, jako ta moje práce, třeba v oblasti jako historického vzdělávání, jako by měla být jako relevantní vlastně pro jako nějakým způsobem vytvářet nějaký prostor pro celý široký pole těchto aktérů a vlastně myslím si, že právě ty jako státní instituce by měly mít ten jako mandát nebo mohou mít ten mandát vytvářet nějaký prostor pro tenhle jakoby dialog, vytvářet nějaký bezpečný prostředí, to mi přijde jako extrémně důležitý, jo? Že vlastně tady opravdu mohou a měly by existovat jako jak různý jako otevřeně levicové iniciativy, tak ale i jako nějak jako pravicový nebo jiný a existují fakticky, že tomu se nedá nějak jako, to se nedá nějak regulovat, ale vlastně ten dialog může třeba probíhat právě tady, jakoby na půdě na půdě nějakých jakoby státních institucí, které mají sloužit nějak jakoby všem, jo, a teď, že můžeme vést tu debatu, co to jakoby znamená v praxi, a jak se jakoby vyjednává ten jakoby třeba veřejný zájem a podobně, ale tohle
tohle mně přijde důležitý, jako uvažovat i o tom vlastně, jako, že i o svý práci jako o nějakém druhu, jako ve službě veřejnosti. Já si kladu otázku jen, jestli když Ondra tady postavil proti sobě ten narrativ, který má otřást vůči těm narrativům, který mají to problematizovat, mají zbudovat kladení otázek, jestli to není trošku přeci jenom potřeba, jako aby i kvalitní popularizace historie nebo občanské vzdělávání vzbudilo v lidech emoce, řekněme, otřáslo jimi, řekněme, když se věnuješ těm letům, tak to je přeci legitimní, jako vzbudit lidech emoce, nebo když, řekněme, se někdo věnuje výzkumu 90. let nebo výzkumu první republiky, tak pokud zdůrazním třeba na 90. letech nějaké nekalé podnikatelské politické praktiky, tak tam je přece ta intence otřást. Podobně, když zdůrazním na první republice v nouzové kolonie nebo v prostě koloniální praktiky na podkarpatský Rusy, tak tím taky chci vzbudit jako ve čtenářích emoce. Takže je to tak jako zcela prostě problém vzbudovat lidé emoce. Myslím si, že ne, zase je to něco, co se prostě děje, takže a nemůžeme to nějak regulovat, naopak jako vlastně mně přijde jako si říct, že je prostě v pořádku jakoby reagovat svými emocemi, tak všichni jako jsme nějak jako, jo, zase to je o tom, že ten historik jako není nějaký stroj na interpretace, ale i jako i my historici jako prožíváme nějaké emoce ve vztahu třeba k tomu, s čím se setkáváme v pramenech a je to v pořádku a prožívají to i návštěvníci muzeí a podobně. Jako teď se vlastně trošku můžu jako přepnout i do nějaký jako spíš ty didaktické roviny, nebo do toho, co třeba je běžný v nějaké debatě, jak didaktický, tak třeba ve vztahu k muzejním expozicím, kde to funguje podobně, že jo, jestli máte vystavit prostě fotografie, nevím, lidí čekajících na popravu prostě ve velkoformátovém tisku přes jako celou místnost a konfrontovat ty návštěvníky s něčím takovým. Obecně se, jako výzkumy obecně říkají, že tato pedagogika šoku, jak se tomu říká, vlastně nefunguje. To znamená, ve chvíli, kdy se spolehnete jenom na ty emoce, tak vlastně, co se týče nějakého jako prožitku toho návštěvníka, tak vlastně je jakoby intenzivní, krátkodobý, ale jako pokud si myslíte, že tím dosáhnete nějakého změny jeho postoju, tak se to nestane. Co je ale důležitý, třeba v tom školním prostředí, tak vlastně ty emoce funguje jako motivace, jako vzbuzení zájmu, zase jako nějaká přirozená reakce a s tou se potom má jakoby spíš reflexivně pracovat. To znamená, že by ten žák, teď třeba můžeme vzít takovýhle jako modelový příklad, si měl říct OK, tady třeba fotografie na Palm Girl ve mně vzbuzuje nějaký jako zhnusení, vztek, něco a pak se jakoby dívám dál, co je to za fotografii a uvažuji o tom, proč ve mně vzbuzuje nějaký tyhle ty emoce, tak je tam prostě, že to jakoby nahý dítě, vojáci, nějaká jakoby netečnost, kontext války a tak dále, a postupně docházím ale třeba k tomu, že ta fotografie byla upravená, že jo, a teď se jakoby podívám na tu jako oříznutou, neoříznutou a už vlastně na základě té emoce, která byla na začátku, jako učitel můžu vlastně budovat nějaký jako kritický myšlení toho žáka ve vztahu k tomu médiu fotografie, který jsou pak přenositelný. To znamená, když pak půjde do muzea a uvidí tam zase nějakou takovouhle fotografii, tak se vlastně už jako rovnou vlastně může klást ty otázky, co ve mně ty emoce vzbuzuje, třeba jestli tomu nějak napomáhá i třeba architektura té expozice a vlastně už jakoby budujeme tímhletím nějaký kritický odstup, který je podle mě důležitou součástí tady nějakého jakoby toho, co vlastně tady nazýváme nějakým občanským vzděláváním. Mně připadá velmi podnětný, to zajímavý, teď mě to tak napadá, že vlastně tady můžeme sledovat nějakou paralelu mezi velmi podobnou diskuzí, která se třeba vede o otázce prevence drog a závislostí, kde tohle funguje úplně stejně, protože tady vlastně jsme v nějaký rovině jako lidský niternosti, intimity a psychologie a víme, že vlastně ten okamžitý šok jako nefunguje v té dlouhodobé prevenci a v té didaktice dějepisu zdá se, to funguje úplně stejně. Jo, to je... Tam jako, to je něco, co jako okamžitě mě vlastně naskočí. Jako analogie právě tady s tím. Jo, to je vtipný, to mě pobavil, že jsem jako celkem dlouho pracoval v jedné organizaci jako lektor právě těchto programů.
a takže to můžu jako potvrdit. Což je mimochodem super. Je mi to nějak jako blízký a jakoby tohle, ano, jo, to znamená jako i v dobrý víře zbudit nějakou silnou emoci, nemusí víc k tomu výsledku, jo, to mně přijde, že je fakt důležité. A když se třeba sám podíváš do svý historický dílny, tak vzpomeneš si ty sám nějaký případ, kdyby tebe došlo k vyvolání emocí, kdyby tě něco šokovalo, když jsi našel v pramenech. Jo, třeba já sám za sebe, je to jako detail, ale třeba si vzpomínám, když jsem bádal na podkarpatský Rusy v tamním archivu Beregovou, tak jsem listoval ve třídních knihách z konce 30. let těch českých škol, kde byly takový běžný poznámky těch dětí, a že tamhle ten zlobil, tamhle ten nepřišel. Pak jsem si uvědomil, že vlastně do těch českých škol tam chodili především ty děti židovské menšiny a že vlastně z těch dětí, který tehdy chodili do té první, druhé třídy, tak o pár let později vlastně vzniklo. Jo, a že mě to hluboce šokovalo. Napadá tebe třeba něco takového, co tě šokovalo? Jo, tak samozřejmě se člověk jakoby, nebo jako je to pro mě nějaká asi celkem častá zkušenost, tak prostě ty soudobí dějiny k tomu bohužel jakoby nabízí mnoho příležitostí asi, nebo pro mě vlastně fakt asi teď fakt z poslední doby, teďka jak se člověk jako začíná nořit tady do příběhu toho holokaustu Romů, jo, tak vlastně třeba i nějaký, jako když jsem si tady četl nějaký výstřižky z nějakého jako tisku, řekněme, konce první republiky, začátku protektorátu, tak vlastně ta míra jako otevřenosti třeba nějakého rasismu v těch textech pro mě byla fakt jako šokující, ačkoliv jsem to jakoby věděl, protože prostě, když se podíváte do nějaký odborné debaty, tak vlastně se tam tohle téma jako nějaký kontinuity nějakého jakoby rasismu objevuje celkem často, ale vlastně když pak člověk si přečte ty konkrétní jako texty, a tak vlastně musím říct, že jsem na to docela koukal teda, no docela jsem z toho byl taky v šoku, jak vlastně, až jak jako explicitní vlastně, jak s explicitním rasismem jsem se v tom tisku mohl jako setkat. Tak tam je fascinující sledovat, jak každý ten národní kolektiv se utváří nějaký svůj ústřední národní mýtus, svým životem a je nějakým způsobem konfrontován viditelně nebo neviditelně vlastně s příběhy těch utlačovaných, těch dole, kteří vlastně kolikrát se nevejdou do toho velkého historického příběhu, ten mýtus je není schopen pojmout. A kdybychom se zkusili podívat vlastně s odstupem na ty české dějiny a na to, jak jsou vlastně vyprávěny, já když do toho vstoupím trošku jako z osobní zkušeností, byl jsem třeba v Tallinnu muzeu 20. století a tam vidíš přesně jako jak ten výklad těch dějin je postavený vlastně v nějakým momentu mučednictví. My Estonci jsme trpěli pod sovětskou nadvládou, je to tam velmi jako explicitní. Polsko to stejný, jo? Zase v mnoha jako momentech tam vidíš jako stejný moment. Kdyby si měl představit, že se jako podíváš jako cizinec, jako někdo, kdo sem přichází úplně s odstupem a nemá ten background a teď koukáš na to, jak vlastně ten národní mýtus se tvoří tady v Čechách. Myslíš si, že my máme v Čechách něco jako ústředního, nějaký skutečně jako silný mýtus, který jako není úplně přesnej a dal by se nějakým způsobem konfrontovat? A jak bys ho třeba pojmenoval? Ne? Jak ho vnímáš? No, určitě jakoby máme, jo, nebo prostě to tak. Myslím, že to je vlastně nějaký jako dominantní narrativy se vždycky dají jakoby identifikovat asi zejména, jako nejen bych řekl tady v tom jako středoevropském prostoru. Mně se, jako asi bych ho nejspíš charakterizoval opravdu nějakou jakoby tak nějakou jako vrozenou, nebo nějakým důrazem na nějaký jakoby vrozenej demokratičnost jako českého národa. Myslím si, že obecně jako naše nebo dějiny, jak jsou nejčastěji vyprávěný, jsou hodně jakoby etnocentrický, hodně zaměřený na nějakou jako střední třídu. A vlastně, když bychom se jenom podívali nějakou jako, jo, vlastně najít třeba, nevím, jako příběhy, ať už teda těch Romů, když už jsme u toho tématu, ale i třeba jako lidí jako vietnamského původu obecně bych, jo, tak to vlastně je velmi jakoby obtížný v nějakých jako mainstreamových médiích typu
typu nějaký největší expozice, nebo i regionální expozice vlastně muzeích, nebo ty stálé expozice, který že mají chtě nechtě tu jako reprezentativní roli, no prostě z té jako institucionální povahy, ale i kdybychom se podívali na nějaký jako starší třeba učebnice dějepisu, tak tam opravdu tyhle charakteristiky bychom našli. Obecně bych ještě řekl, když už mluvím o těch institucích, že tam vlastně je takový jako zajímavý princip, že vlastně ty jako etnicky nečeský, nebo ty jako jiní teď v uvozovkách, mají ty svoje instituce, jo? Že máme jako muzeum romské kultury, máme jako židovský muzeum, ale vlastně najít jako nějakou opravdu reprezentativní zastoupení Romů a Židů v Národním muzeu je poměrně obtížný, jo? Tak ne, že by, tak teď bychom se tady mohli jako pustit do nějaké hlubší analýzy těch stálých expozic, což bych asi nedělal, jako není to tak, že tam třeba Romové a Židé jako nejsou vůbec, ale vlastně to, že jako vydělujeme ty menšiny do nějakých jejich jako bublin, je podle mě vlastně nějaký princip, který jakoby formálně zaručuje to, že vlastně my můžete říct, jo, teď my tady jako máme instituci, my tady máme kapitolu o Romech, ale vlastně ta zkušenost třeba, a to zase jako Romů, Židů, žen, Vietnamců a tak dále, vlastně pak jako chybí v těch jakoby klíčových momentech, jo, když se podíváte, jak, nevím, Romové vnímali nástup komunismu, nebo naopak jeho pád, tak vlastně to najednou v té učebnici jako není, jo, takže tady bych jenom upozornil i na ten princip, jakým se potom ty jako perspektivy, řekněme, menšinový dostávají i do toho mainstreamu, jestli jsou tam jako odděleně v nějaký svý jako specifický škatulce, anebo jestli se stávají jako jeho integrální součástí. Když ty zmiňuješ tedy tu etnicitu a gender, tak co teda ty a třída? Jako, jestli se ptáš na to, jestli to je nějaký jako funkční pojem, nebo já už jsem tady to zmínil, že vlastně ty jako český dějiny jsou hodně vyprávěný nějakou tou jakoby perspektivou střední třídy, bych asi tak jako tipnul, nebo elit? Těžko říct, jako to teď vlastně úplně přemýšlím, o co bych to jako opřel. Střední třídy. Jo, jakože pro mě už vlastně střední třída je elita. No právě, jakože já vlastně teď si jako upřímně si nejsem jistý, kde je ta, jako pro mě elity jsou opravdu jako nějaký, jako hodně úzká skupina lidí, jo, což si myslím, že jakoby není tak, že by i nějaká širší skupina ve smyslu nějaký jako zajištěný střední třídy české národnosti nebyla jako reprezentovaná. To bych teda, jako já bych asi neřekl, že ta perspektiva je čistě jako perspektiva elit, ale teď mi vypadla ta otázka. Co třída? Jo, co třída? Jako myslím, nebo tak tady ta debata už o tom nějak existuje, jo? Nebo prostě a myslím si, že jako nejsem si jistý, jestli jsem k ní teď schopný přidat vlastně něco novýho, že v tom smyslu, že ten pojem má nějaký jakoby marxistický původ, v nějakou vlastně řekněme po revoluci se od něj historiografie dost významně distancovala, řekněme někdy v 0. letech nebo možná v 10. letech jako 21. století začal nějak jako znova etablovat a podle mě jako já bych spíš řekl, že vlastně zase to je ten případ, kdy nějaký jako současný pohyb ve společnosti ten pojem mu dodává jakoby legitimitu spíš než ta jeho, řekněme, to jeho jako historický vývoj nebo dějiny toho pojmu, jo? V tom smyslu, že jako narůstají nějaký nerovnosti, měli jsme tu jakoby pandemii, která jinak dopadla na lidi, kteří jsou chudí, jinak na kteří jsou bohatí, máme tu jakoby válku, jo, konec konců je jako hospodářská krize, 2008 taky, jo, takže vlastně najednou jakoby vidíme, že to jako není jedno, v jakých podmínkách člověk funguje a že to může ovlivňovat i jeho jako historickou zkušenost a pohled na tu historii. To znamená, tohle je podle mě ten případ, kdy vlastně chtě nechtě vlastně dneska s tím pojmem musíme nějak operovat a myslím, že je zajímavý, že třeba i nějaký výzkumy, třeba sociologický, si vlastně berou, že jo, nějakou jako Bourdieuovskou metodologii, že jo, mají tu jako vlastně to, co třeba dělal jako Český rozhlas, podle mě je v tomhle jako velmi
jako chytrý a funkční použití toho pojmu třída na jakoby současnou společnost. No. Ty jsi dost šikovně poukázal na jeden dost dobrý rozpor, paradox vlastně v tom moderním pojetí dějin, že my jsme tady měli nějaká 90. léta, kdy byl velký důraz na pravdu a na potlačení jakoby toho živého nepravdivého výkladu a tady prostě velký jako akcent na pravdivost těch dějin a zároveň ten neoliberální diskurs poměrně dost výrazně podporuje práci i těch muzeí, jak jako jsi zmiňoval, jako Muzeum romské kultury. Rozvíjí se nějaká jako gender history paralelně, ale zároveň tam vlastně dochází k tomu paradoxu, že jakoby vzniká určitá mnohost, řekněme tomu jako neoliberální mnohost a pluralita, která ale zároveň je vydělující, jo? Že vlastně jakoby vyděluje určité aktéry jako z oknu toho jako hlavního mýtu a zase jim jako přiděluje nějaké role víceméně autoritativně. A až zase jako po nějakém sociálním otřesu, jako teďka třeba byla pandemie, hospodářská krize, tak jsme schopni to potom jako zpětně nějak reflektovat a potenciálně, ideálně ty aktéry zase jako včleňovat vlastně toho našeho povědomí. To si myslím, že je dost dobrý jako rozpor vlastně toho moderního vývoje historiografie. Já jsem tím ještě spíše mám to doplně myslel, že bychom ten náš podcast nazvali vlastně People's History, což odkazuje na knihu Howarda Zinna People's History of the United States, která je vlastně vyprávěna, pokusem vyprávět americké dějiny ze zdola, ať už těmi bílými nižšími vrstvami nebo těch indiánů, těch černochů. A že si kladu otázku, jak si nakolik má perspektivu pro výzkum českých dějin tenhle pohled. Protože my víme, že zároveň v naší publicistice existuje takový ten, řekněme, pravicově elitní narrativ, že Češi jsou špatní ve smyslu, že český široký vrstvy jsou ty prostě husiti, ty ničitelé kultury. Jsou to ty, řekněme, kteří propadli nacionalismu, jsou to ty, kteří byli základem toho zlého komunismu a tak dále. Jsou to dneska, že ty voliči Babiša a Okamury. A jestli tenhle narrativ vlastně Češi ve smyslu široký český vrstvy jsou špatný, není vlastně takový jako třídní pohled na dějiny ze zhora. Mm-hmm. Jako já vlastně musím říct, že vlastně ani bych jako si teď nevybavil, kde tenhle jako narrativ, kde bych ho jako hledal, jo? Nebo pro mě to třeba, jako musím teď hodně jako přemýšlet vlastně nad tím, jako co tím máš vlastně přesně na mysli, musím říct, že jako si tady teď hodně nejsem jakoby jistý, jako kam bych ho vlastně jakoby situoval, do jakého jako typu média. Mně se zdá, že jako nejsem si jistý, jestli to není otázka fakt nějaký jakoby publicistiky velmi omezený, nejsem si jistý, jako jestli se, nevím, jako lidi v hospodě baví na tyto témata. Možná bych to jako potřeboval nějak ještě jako upřesnit, jo, tu otázku, nebo... Možná na to jako navázal, protože vlastně ty o tom tak trošku píšeš, jak já to vnímám v tom svém textu o roli dějin při výchově k občanství. Kdy ty vlastně sám tam jako zmiňuješ moment, kdy analyzuješ nějaké starší učebnice dějepisu, tuším z roku 2005, z toho počátku 0. let. A všiml jsi si tam jednoho aspektu, kdy vlastně v tom historickém výkladu dominují muži. Chybí tam ženy, výrazně, ale zároveň tam chybí i nějaké jako modelové případy občanské angažovanosti a nějakých jako kolektivních aktérů. A to si myslím, že je to, na co Standa taky jako se snaží poukázat, že my vlastně vytváříme, že historický příběh naší demokracie je vlastně příběhem elit. No? Naše demokracie, to je Masaryk, Havel, Čapek, ale už to nejsou ty dělnické spolky, už to nejsou nějaké jakoby kolektivy, už to nejsou ty stávkové výbory, které vlastně jako zastupují to dolní spektrum té naší společnosti, pro které my používáme nějaké pojmy jako lůza anebo jako dezoláti. To je teď vlastně takový jako fresh pojem poměrně. Okay. Jo, jako jasně, jo, podle mě tohle jako reflexe, kterou se tady teď nějak snažíme, mi přijde, že vlastně, když se vrátím jako zpátky úplně na začátek, tak vlastně tady jako
nebo když jsem mluvil já o nějaký jako reflexivní historický vědě, tak podle mě tohle je nějaká součást toho, jo, že vlastně si děláme mapujeme vlastně to pole toho, co je, řekněme, v jeho centru a to, co je na nějaký periferii a vlastně určitě má smysl potom vlastně jako třeba se víc věnovat právě tomu, co je periferní, protože nám to ale může přinést jako nový pohled i na to, co je v centru. Jo. To mně přijde důležitý, že to z mýho pohledu není tak, že jako řešením je, že budeme psát víc dějin dělnických spolků, jakkoliv jako mi to přijde důležitý, jaký bych si to rád přečet a rozhodně to je nějaká opomíjená kapitola, ale vlastně i, jo, podle mě můžete jako napsat i dobrou, nevím, biografii Václava Havla, která bude nějakým způsobem jako inovativní, podvratná, přestože už bude asi 7. jako na českém knižním trhu, ale vlastně můžete změnit nějakou perspektivu třeba metodologicky. Která bude neelitní. Ano, která vlastně, jo, že si jo, což vlastně teď se trošku už přesouvám tady do oblasti své dizertace, ale vlastně tohle se mi zdá, že je jakoby funkční, jo, že vy si můžete, jo, třeba u toho Havla, abych to teda dořekl a byl nějak konkrétnější, všechny ty jako stávající biografie hrozně jsou založený vlastně na dálkovém výslechu. To je jako klíčový pramen pro všechny stávající Havlovy biografie, nebo pro většinu. A tím pádem do velké míry jakoby za první reprodukují nějaký jeho sebeinterpretaci, což mně přijde, což je jako jeden point, a druhý věc, že to je Havel jako 80. let, to znamená Havel, který už je... Konzervativní. No, to jsem ani nechtěl říct, ale Havel, který už je uznávaný dizident, má za sebou vězení, chartu, už vlastně má velmi, jako z mýho pohledu, vlastně relativně silnou pozici v rámci toho dizentu a samozřejmě těch jakoby možností, který měl v těch podmínkách tehdejšího režimu, ale vlastně pro mě třeba je mnohem zajímavější jako Havel před chartou. Jo, Havel, který ještě nemá ten jakoby dizent, nemá tu zahraniční podporu, jo, kdy vlastně podle mě nějaká angažovanost vyžaduje mnohem větší odvahu, má kolem sebe jiný typ aktérů, jo, tyhle ty věci jsou podle mě, jo, vlastně... Teď velmi dobře vlastně otevíráš to, na co pojmenoval Joe Grim-Feinberg ve svůj eseji, kdy přesně jako píše, že Havel 70. let je v podstatě sokratovský kritik, který vlastně působí na té agoře jako dizident. V těch 80. letech vidí přerod toho platonského krále, který už si vytváří nějaký obraz sebe sama a už tam působí jako v roli nějaké autority. Přesně vlastně jakoby v tomhle se s Joem, myslím, velmi dobře shoduješ. Okay, nevědomky a nezáměrně. Nevědomky, ale to je právě kouzlo. Musím říct, jo, takže jako teď jsem schválně použil vlastně příklad té jako top osobnosti, právě protože mi přijde, že to nemusí být vždycky, že vlastně i skrze tyhle ty jako kanonický a ikonický věci může historik fakt jako změnou nějaký perspektivy dosáhnout nějaký jakoby změny nebo toho jakoby diskurzu nebo mainstreamu. A když jsme teďka u té změny perspektivy, že teďka v současné době je celá řada afér spojených se sexuálním predátorstvím, se sexuálním obtěžováním, vlastně třeba je možné, že by tahle současná atmosféra nás donutila přehodnotit pohled na dizent, to znamená, že by se mohl jednoho dne začít dizent jevit jako prostředí, které bylo vůči ženám, řekněme, toxické. Tak to je možná otázka spíš na někoho, kdo se tím jakoby zabývá, protože pro mě jako je vlastně obtížný teď to opřít, že nemám nějaký žádný svůj vlastní výzkum v tomhle ohledu, takže kromě teda znalosti všech biografií Václava Havla na světě, ale spíš jakoby jako samozřejmě, já nemůžu říct, že se to nemůže stát, jo. Ta dynamika nějaký kultury vzpomínání je v tomhle fakt jako nepředvídatelná, zároveň pro mě jsou to trošku jakoby dvě věci, nebo nesměšoval bych tady, jedna věc je prostě nějaká jako etika historikovy práce a to, jak fungují akademické instituce, kde prostě tyhle věci jsou nějak jako nepřípustný, věřím, nebo že my tady sedíme v situaci, kdy teda to nějaký příslušný orgány těch institucí řeší, tak já jako věřím, že se to, že vlastně jako dojde k nějakému vyřešení a že se tyhle věci postupně jakoby eliminujou a že jako historická věda z toho
vzejde jako nějaký inkluzivnější a bezpečnější prostředí, než bylo dosud, tak to je jakoby ta institucionální rovina, která vzhledem k tomu, že ty případy jsou teď otevřený, tak je pro mě teď jakoby důležitá. A na úrovni těch historických interpretací vlastně tady už jako nějaký vlastně náznaky byly. Zase jsem se s tím setkal v rámci svého toho výzkumu jako dizertačního, kdy třeba ta kniha o Pavlovi Daní Horákové vlastně byla často interpretována recenzenty právě takto. Jo, že to je konečně ten jakoby ženský pohled na dizent, kdy vlastně ona tam právě jakoby popisuje nějaký jakoby řekněme mačistický chování, nebo i v těch rozhovorech potom s ní se to hodně tohle téma opakovalo, vlastně nějaký řekněme právě jako šovinismus, řekněme, mužských představitelů dizentu, ale je samozřejmě jakoby otázka, nebo není to, že zatím v té situaci, kdybychom se bavili o tom, jestli to nějak mění náš pohled jako na dizent. Jo. To znamená, tohle je podle mě fakt otázka, která je otevřená a jakoby extrémně citlivá, protože samozřejmě vyžaduje opravdu i nějaký jako důkladný prověřování těch informací a není možný jako s takovejhlema jak to říct, podezřeníma nebo informacema pracovat jako nějak necitlivě, jako ve vztahu teda jako ke všem těm aktérům. No. Takže tady si myslím, že to jako vyžaduje fakt velkou opatrnost. No. Zároveň v návaznosti na to není, myslím, od věci si otevřeně přiznat, že jsme ve víru možná největší sociální hospodářské krize za posledních x desítek let, a která pravděpodobně jen tak neskončí a otázkou, do jaké míry ta širší veřejnost dokáže tohleto, bych to nazval jako rozbíjení aureoly českého dizentu, do jaké míry to dokáže přijmout a reflektovat, anebo naopak se bude snažit upínat tím jako morálním postavám, velikánům, titánům, do jaké míry vlastně jako ten sociální otřes, který teď vlastně kterým procházíme, tohleto jako to se fakt nedá předvídat. Já jsem tady fakt mluvil o nějaký nepředvídatelnosti a tady bych si zatím vlastně trochu stál a vlastně bych se do toho vůbec nerad pouštěl, jo, ale vlastně se mi zdá, že nebo obecně se mi zdá, že to nemusí být vždycky takhle jakoby přímý, jo, že vlastně moje zkušenost tady s nějakýma jako pohybu tady v té jako historické kultuře je vlastně spíš taková, že to někdy může přijít jako spíš třeba z nějaký popkultury, jo? Že vlastně vznikne nějaký seriál, který vám jako přesně dá nějakou jinou perspektivu, jo, vlastně nějaký třeba scenárista si to vlastně může dovolit třeba víc než historik a najednou se jako otevře debata, ve který se nějaký zažitý obraz jak nejen dizentu, jako čehokoliv a kohokoliv může posouvat, ale obecně co je jakoby důležitý, a už jsem to tady vlastně trošku říkal, jo, že ty jako náš pohled na historii je vždycky zakotvený v současnosti, to znamená to, jakou ji vlastně máme nyní, tak to ovlivňuje náš pohled, jo. Myslím si, že tady fakt třeba to, jak se dneska víc mluví třeba o nějaký jako vnitřní periferii a situaci jako periferií, dává třeba historikům prostor pro to, aby právě nějaká jakoby okrajová témata vnášely do toho veřejného prostoru, protože vlastně proto je třeba teď nějaká příležitost i třeba ve vztahu, nevím, k nějakým tady národnímu plánu obnovy, kdy vlastně jako Evropské unie vlastně, že přichází nějaká poptávka potom věnovat se víc těm periferiím a to může mít v té společnosti i ten dopad na to, že se začneme víc dívat na nějakou jejich jakoby historii, víc do detailu a vidět tam i nějaký nový aspekty. Jo. Takže to v tomhle, jako na té obecné úrovni ten mechanismus nějak funguje, ale jako absolutně to nedokážu říct třeba u toho dizentu. Jo. To prostě je už jako naprosto mimo mý nějaké možnosti a schopnosti. Zase si poukázal na jednu skvělou věc, a to je podle mě provázání určitého autoritativního výkladu nebo pokusu o něj se samotnou textualitou. Jo? Když jsem nakousl toho Havla, jaké míry ty jeho biografie jsou vlastně
provázaný s tím, jak on sám si o sobě utvářel. Ten zase ho utvářel formou, která pro něj vlastně nejvíce komfortní, to je forma eseje a nějaké jako eseistické výpovědi. A teď jsme už jako ve fázi digitální éry, kdy i do toho historického výkladu vstupují naprosto jako jiné formáty typu komiks a různé jakoby vizuální obrazové formáty. A myslím si, že to velmi může ovlivnit jakým způsobem ten autoritativní dráma. Jako zase podle mě, nebo myslím, nebo pro mě vlastně je otázka vždycky, jako co je ten jako autoritativní výklad. To přece jenom jako je potřeba říct, že tady jako nejsou instituce, které by jako opravdu v nějakém jako tvrdém slova smyslu filtrovali, co se může a nemůže říkat o historii. A nějaká pluralita tady podle mě jako prokazatelně je, ale ten jako, já bych vlastně o tom spíš mluvil, jo, že vlastně ten jako autoritativní, já bych říkal spíš dominantní, jo, to znamená v tom smyslu, že to jsou nějaký převládající obrazy dějin, který prostupují napříč různými médii a zároveň, ale vlastně moc nevíme něco o jejich jako recepci, jo, že my vlastně můžeme si tady, typický příklad je výzkum jako učebnic dějepisu. Vy si můžete analyzovat všechny učebnice do detailu naprosto propracovaně, ale vy nevíte, co se s tím děje v těch třídách. Jo? A to je vlastně ten příklad, který se dá uplatnit i prostě na popkulturu. Můžete jít na film jako Havel, který jako velmi, samozřejmě má nějakou jakoby, je to víc nějaká žánrovka jako ve smyslu takových těch jako biografických fikcí, jo? Že vlastně to má, asi jako film Havel má víc jako blíž podle mě jak se to jmenovalo, Freddy, prostě k filmu o Freddie Mercurym, než svojí strukturou narrativní, než k nějakým jako současným životopisům a převládajícím výkladům života Václava Havla. Jo. To znamená, jako tady opravdu ta medialita je naprosto klíčová, jo, že my sice jako historici tam vidíme nějaký nepřesnosti, anachronizmy, přesně nějaký jako dominantní linie, že jsou tam nějaký roviny Havlova myšlení třeba potlačovaný, nebo že tam není vůbec. Ale vlastně jako nakonec to, že se někdo rozhodne, že z toho udělá jako biografický film v nějakým hollywoodským slova smyslu, je pro tu interpretaci důležitější, než co si myslí o Havlovi a kolik toho od něj přečet. Jo. Takže tady fakt ty věci, to je jako, nebo já to ještě nějak zase zabalil do nějakého, sorry, že teď mluvím tak dlouho, jo, a vlastně se mi to furt v hlavě ještě nějak formuluje taky, ale obecně bych řekl, že když se bavíme o nějaký jako kultuře vzpomínání a o nějaký jako kritický roli historika, tak vlastně historik vstupuje do prostředí, který nemá plně pod kontrolou. Jo, tohle mně přijde jako zajímavý, já vlastně třeba v dizertaci v tomhle pracuji s nějakou metodou jako parazitismu, že vlastně mám nějaký svoji odbornost, nějaký principy svojí práce, jako historik, historička, a teď vstupuju do prostředí, ve kterém ale fungují i nějaký jiný principy, než jsou ty moje, a někdy můžou mít na mojí práci třeba nějaký nepředvídatelný důsledek, nebo můžou ovlivnit její čtení naprosto nezáměrně, nechtěně a podobně. No, to znamená, tohle bych ještě jako chtěl podtrhnout, jo, že vlastně jo, zatímco v nějaký jako běžný, nebo ne bezpečný, ale jako akademický produkci je to celkem předvídatelný a jsou tam daný pravidla, které určují nějakou podobu té diskuze, tak ve chvíli, kdy se začneme dívat i mimo, tak vlastně to přestáváme mít zároveň úplně pod kontrolou, jako historici a historičky. Proto jsem zmiňoval ten text, na mě to působilo tak, že text sám jako forma implikuje autoritu. Ano. Text sám je vlastně jakoby autoritativní a jakoby prochází nějakou dezintegrací a vlastně jakoby vstupujeme do nějaké fáze jako divoké, krásné kreativity, historiografie, a já myslím, že to je moc fajn, že já osobně si jako tenhle proces velmi užiju. Zapíšu jako divoká historiografie, myslím, že tu máme dalšího adepta na název tohoto podcastu. Když jsme u těch komiksů a u toho, co jsme prožili, vlastně asi pro všechny z nás, co jsme historiky v našem dětství, bylo něco, co získalo naše srdce pro historii. Máš něco takového ty? Že třeba starší generace historiků, třeba narození
roku 1950 říká, že pro ně byly formativní takový ty kratochvílové památné bitvy našich dějin. Nebo třeba pro moji generaci to byla takový ten Kalouskův komiks, obrázky z českých dějin a pověstí. To už se taky blížíme Blížíme se dál, teďka dost často vidím mezi dětmi ty obrázky z českých dějin. Aha. Měl jsi něco ty? Jo, samozřejmě, jako, nebo takhle, jako to, že jsem šel studovat historii, je vlastně trošku náhoda, jo, jsem moc jako nevěděl, co dál, věděl jsem, že jakoby na technický obory vlastně nemůžu, protože prostě na to jakoby to bych jakoby nezvládl, ale jakoby historie a třeba dějiny umění byly asi jediný věci, o kterých jsem ve svých středoškolských letech jako věděl, co znamenají, jo, takže měl jsem si po tím něco představit, tak jsem šel prostě na historii, ale jako ještě z toho dětství, jako myslím si, že i tyhle ty obrázky z českých dějin a pověstí, tam, že mají taková ta jakoby ironická rovina, to mě asi hodně bavilo. A pak jsem samozřejmě konzumoval prostě různý, jo, příběhy československých letců z Anglie, vlastně na úrovni nějaký jako dobrodružné literatury, a to mě myslím dost jakoby bavilo, když jsem byl dítě, teď jako mluvím někdy jako o základce. A vlastně co je zajímavý, jako co si pak třeba pamatuju dál, když bych to měl nějak rekonstruovat, tak třeba měli učitelé na střední škole, který učil jako velmi faktograficky z dnešního pohledu, třeba bych řekl konzervativně, ale vlastně měl třeba takovou průpovídku, že říkal, tohle je téma, na kterým se jako ani historici neshodnou. A to třeba byly věci, které já nevím, jako kdy zemřel svatý Václav, jo. Ale vlastně ve mně to tehdy jako budilo nějaký zájem. Já jsem říkal, aha, to je zajímavý, že jako to vlastně není tak úplně hotový. A ta historie, takže třeba i takovýhle jakoby momenty tam jako byly. A no, tak to je jako zajímavá otázka. Myslím, že je i zajímavý, jak se pak, nebo jestli můžu ještě dál takhle jako pokračovat tady na vlně nostalgie. Buďme nostalgičtí. Ne, já vlastně i trošku, když jsem přemýšlel tady o tom vlastně jako formátu, že teda podcast jako z historika v historicích, tak jsem si i tohle nějak jako rekonstruoval pro sebe. A vlastně mně přijde, že se hodně jako měnilo to, co jako o čem je historie, že jsem vlastně, když jsem byl, že tak jako když jsem nějak vyrůstal, začal jsem konzumovat nějaký média, tak opravdu ten hlavní, co jsem se člověk setkal, bylo opravdu jako je potřeba doplnit ty bílé místa, zbavit historii ty jako ideologického balastu z období komunismu, doplnit ty příběhy vlastně, jo, přesně západní odboj, šlechta, podnikatelé a podobně, oběti samozřejmě komunistického režimu. A no, což je nějaký přelom, že 90. 0. let. A pak vlastně člověk jako přišel na tu vysokou školu a vlastně zjistil za prvý, že to s tím historickým poznáním není vlastně tak jednoduchý, že to je nějaký jazykový obrat, a který jako komplikuje výrazně to, jakým způsobem vůbec jako můžeme něco v historii zjišťovat. Pak vlastně přišel teda konec experimentu a nějaký jako debata, kde se otevřely ještě nějaký další nový pole vlastně pro výzkum jako poválečného období, ale zároveň vlastně třeba dneska se mi zdá, že ještě ty důrazy jsou vlastně ještě jakoby jinde, kdy tu máme nějakou debatu o jako globálním oteplování a vlastně třeba pojmu antropocénu, který sice jakoby vzešel z přírodních věd, ale vlastně je to otázka pro historiky zatím na nějaký spíš jako teoretický úrovni nebo metodologický debatě, jak vlastně třeba tenhle jako fenomény spojený se změnami klimatu vlastně integrovat do nějakých historiografické práce, protože se jako chtě nechtě týkají vlastně i toho, jak se vztahujeme k času, že? Což je nějaká klíčová kategorie pro historickou vědu. A proč vlastně tahle jako reflexe je jako důležitá v tom, že že se jakoby, že je jako na ní hezky vidět, jak se i jako mění fakt nějaký priority toho bádání, ale z každý z nich vzejde nějaký jako badatelský pole, který potom funguje a je nějak jako legitimní. Jo? Podle mě je naprosto v pořádku se i dneska zabývat jako oběťma komunistického režimu, stejně jako vést metodologickou debatu o roli jazyka a mediality na historický
na to, jak si zobrazujeme historii, ale zároveň vlastně i tyhle ty jakoby nový impulzy nějak vstřebávat. Jo? To Ty jsi velmi krásně, podle mě velmi výstižně pojmenoval to, že historik má řekněme, veřejný úkol, že je odpovědný vůči té veřejnosti, že ty sám to vnímáš jako službu veřejnosti. Pro mě osobně, když bych se měl já svést na té vlně nostalgie, která nám tady trošku rezonuje, pro mě je i morálně určující řídit se nějakou kategorií obecného dobra. Vychází jako z Aristotela a sledujeme ji přes renesanci dál až do 20. století, kde se toho tématu velmi silně ujímá levice. Od té marxistické až po tu reformní v různých proudech, ale ten moment obecného dobra tam prostě je a dostává mě to k tomu, že podle mě historik v určité fázi svého výzkumu si prostě musí položit tu otázku, do jaké míry ten jeho výklad nabourává, řekněme, nějakou jako autoritativní koncepci té společnosti, nějaký ten jako převažující mýtus, a do jaké míry vlastně jako může on sám svým výkladem přispět tomu, co sám vnímá jako humánní, prospěšné a sám si musí položit otázku, do jaké míry on jako občanský aktér podporuje svým výkladem třeba mezilidskou solidaritu a do jaké míry naopak slouží, řekněme, když to řeknu po staru, těm vládnoucím strukturám a hierarchickým strukturám. Ale zase tady vyvstává jeden problém a chtěl bych vědět, jak to vnímáš ty, protože ve chvíli, kdy to cítíme takhle a já to tak cítím, tak jako už stojíme u té hranice, kdy jako historik se vlastně stává vysloveně jako politickým aktivistou a není už do jisté jakoby cesty zpět. Jo? Jako vydáváme se jako za bezpečnou hranici těch chladných institucí a vstupujeme do nějakého občanského světa a tam máme nějakou morální odpovědnost vůči tomu obecnému dobru. A teď jako co s tím, jo? OK, tak to je na celý podcast, jo. Ale ne, to jako mně přijde, nebo co je pro mě klíčový, je nějaká jako reflektovanost tady té jako činnosti. Podle mě jako zase jsou různý možný strategie, kteří můžou si volit historici a je podle mě v pořádku, že si volí různý strategie. Jo, vlastně třeba podle mě, a zase když to vezmu jenom odbočka, učitel je úplně ve stejné situaci. Má nějaký svoje politické názory a teď jakoby musí jakoby zvolit nějakou strategii, jestli je žákům vůbec nebude říkat, nebo v nějakém momentě, nebo je bude jakoby říkat naopak od začátku, aby byl transparentní vůči svým žákům a vyhnul se tomu, že by je nevědomky manipuloval. Jo? Tak vlastně historici nejsou jediní, kteří toto řeší a pro mě ta jako by klíčová věc je jako reflektovat tu svoji pozici. To znamená, kdyby jako teď mě nic nenapadá, jo? Když bych se jako prostě podle mě je v pořádku říct, jako jsem levicový historik, nebo jsem prostě tady, vlastně třeba církevní historici jsou v těchto situacích, jo, že taky vlastně jsou spojení s nějakou institucí, je to otázka i nějaký, samozřejmě se to pak dotýká i nějaký jejich jako spirituality a podobně, a když jakoby bádají i ta samotná témata, tak taky bych, jako myslím, že je tam vlastně zajímavý, nebo to bych se rád vlastně někoho z nich na to někdy zeptal, jo, vlastně jak tohle řeší, jestli jako církevní historik jako může i kritizovat třeba církev. Levicový církevní historik. Ano, přesně tak. Jo, ale ne, to se nevylučuje podle mě. Ale jako, jo, ale přesně může jako levicový historik kritizovat sociální demokracii, jo, nebo může, vlastně podle mě jde o to, nebo to je takové jako netvářit se, že přinášíme nějakou objektivní pravdu ve chvíli, kdy třeba opravdu máme tady nějakou agendu, přesně jako zastání se nějakých jakoby menšin utlačovaných, jo, nebo nějakou jednu z těch jako mnoha agent, řekněme, levice, tak je podle mě v pořádku se její perspektivou dívat na minulost, pokud je to přiznaný. Jo. Tam podle mě je to jakoby základní východisko, jako neklamat svý čtenáře tím, že se budu tvářit jako objektivní vědec, přestože mám nějakou agendu, kterou jako prosazuji. A měl jsi pocit, že třeba v tvý dizertaci seš něčem subjektivní a že seš na to hrdý? Přiznám, že jsem subjektivní. No, nejsem si jistý vlastně, jestli jako tam
něco takového je. Já bych ještě vlastně začnu trochu z opačného konce, protože podle mě my tady mluvíme jenom o jedné verzi, jako nějaký angažovanosti, a to je ta, kdy vlastně nejdřív jako máme jsme dospěl historička k nějakým hodnotám a ty teda spolu určujou jeho pozici a perspektivu. A pak je tu ale ta možnost, že vlastně třeba jako bádáte v nějakém tématu a najednou se vám tam nějaká třeba nerovnost nebo nějaký násilí historický začne objevovat naprosto nečekaně, protože se tomu doposud nikdo nevěnoval, nebo prostě přijdete prostě na něco, co jste nepředpokládali, a pak se vlastně najednou můžete stát jako angažovaným historikem prostě protože nemůžete zamlčet že něco, co jste jakoby našli. Jo? To znamená, jako v tomhle ohledu bych vlastně byl v tomhle velmi... zase bych tady asi zmínil tu jako pluralitu těch různých způsobů, jakým se můžete stát jako angažovaným občanem. Jo? A vlastně obecně mi přijde, že že ve chvíli, kdy nějaká angažovanost je reflektovaná, tak je jakoby v pořádku. Pak asi jsou nějaké hranice ve vztahu třeba k jako politickým stranám, jo? Nebo k nějaký jejich přímý propagaci, no, tak to. Ale vlastně nevím, jestli mají nějaký český politický strany svý historiky, který platí, no. Jo, že tak tam asi taky to musí být nějak přiznané. Babišův dvorní historik, nebo Fialův dvorní historik. Právě, no. Ale no, tak to mě jo, no nevím vlastně, jako, nebo doufám, že jsem nějak odpověděl, jo, že teď jsem to tak jako vzal trošku z jiné strany a nejsem si jistý, jestli ta odpověď byla jako dostatečná. Zároveň tak mě nějak opravte. Možná tady se mně jako odkrývá jedno z dalších dilemát, kdy ano, musíme jako do jisté míry jako historici podávat tu pravdu v zájmu nějakých objektivních metodologických kritérií, jak ty říkáš, nemůžeme zamlčovat. Ale na druhé straně, a na to myslím dobře, poukázal tam ve své biografii Luizy Landové Štichové, se ukazuje, i když máme jednu velmi komplexní, složitou lidskou osobnost, vystupuje v dějinách, tak ona nevystupuje v těch dějinách jako jedna osobnost, ale v podstatě jako několik osobností, které se vyvíjí v čase a podávají o sobě nějaký druh zprávy a ta zpráva se mění. A Standa to dobře reflektuje a myslím si, že na mě v tomhle naváže a upřesní to, že vlastně i k těm pramenům je potřeba přistupovat. Aha, tak ona tady v nějakém momentě o sobě vypovídá takto, ale o x desítek let později ta výpověď je jako zcela jiná a vlastně se úplně mění. A najednou tu máme ne jeden aktérský hlas, ale několik, třeba 6 aktérských hlasů. Podle mě jako ten historik jako stojí do jisté míry před volbou, který z těch aktérských hlasů nakonec upřednostní a který umlčet. Nebo řekněme odsínit, marginalizovat, posunout jej trošku dál, významově interpretovat a zasadit. A my silně se to ukazuje v tom žánru biografie. Setkal se třeba i v té práci s tím, že najednou si vstoupil do nějakého historického pole, kde zaznívala jako mnoho z těch aktérských hlasů a ty si stál před volbou. Teď přišel ten moment, kdy si musím jako vybrat ten aktérský hlas a dát jednomu větší váhu než tomu druhému, protože je prostě signifikant. Jako, já vlastně úplně si nejsem jistý, protože bych musel jakoby si jeden z těch hlasů vybírat, jo. Mně vlastně přijde, jestliže se setkáme s nějakou mnohostí a přijde mi, že to je přirozený, že se s tím setkají všichni historici, tak je smysluplný předkládat tu mnohost, jo. A zrovna v tom poli jako historický biografii bych řekl, že tohle, nebo některý z těch klíčových momentů ty diskuze vlastně vedou tímto směrem, že vlastně že vlastně nějaká multiperspektivita a vůbec jako důraz na nějakou jako materialitu těch pramenů je naprosto jakoby klíčová, že já jako historik vlastně spíš zviditelňuji nějaký archiv a mechanismy jeho uspořádávání než nějaký lineární příběh, jo? Protože ten lineární příběh jako není pevná, neměnná kategorie toho, jak se píšou životopisy, ale je to jenom jedna z možností, která se historicky vyvinula v 19. století a zanechala nám tady za sebou nějaký jako archivy pozůstalosti, že jo, slovníky biografický, různý takovýhle jako typy už předuspořádaných jako
archivu, který už vlastně historik přichází k nějaký předinterpretaci, třeba skrze to, co se zachovalo a nezachovalo a proč, anebo to, že se teda mění nějaký sebeinterpretace toho aktéra, ale jako tohle mně přijde důležitý a taky to patří jako do té reflexivity, jo, že prostě přece to je běžná zkušenost jako z rodinné paměti i toho nějakého pomyslného čtenáře, třeba ty historické knihy, že se v rodině o nějakých věcech nemluví a o nějakých se mluví různými způsoby v různých situacích. Takže tohle, jako tuhle pluralitu a multiperspektivitu chápu jako nějakou naprosto jakoby běžnou součást historického výzkumu. A přijde mi, že je důležitý k ní jako pozvat vlastně i ty jakoby čtenáře a ty recipienty těch jakoby teda našich jako knih, jo, nebo knih o historii, protože tím jako i vybavujeme nějakou kompetencí. Jo, a to mně přijde, že je skoro ještě důležitější, než že přinesu třeba příběh nějaký pozapomenutý osobnosti nebo opomíjený, ale že kromě toho vlastně tomu čtenáři ještě dám nějakou jako zprávu o tom, jak vypadá historický bádání a vybavím ho nějakým kritickým odstupem. Jo. Což vlastně jako zpět tomu covidu, jo. Prostě český učebnice fyziky, biologie a přírodních věd podávají hotové výsledky vědy, prostě zákony, vzorečky, taxonomie. Pak jsme se dostali do situace, kdy ta věda, najednou jsme ji viděli jako v tom jako laturovském, jako making of a najednou jako bylo obrovsky těžký vysvětlit vlastně, proč nemáme najednou nějaký výsledky. Šok, najednou. A vlastně, jo, kdyby jako se fyzika a biologie na středních školách, třeba alespoň na středních školách učili víc jakoby badatelsky a více učili jako ty vědecké obory, tak by vlastně podle mě třeba ta jako společnost mohla být nějak odolnější ve vztahu k tomu covidu a jako výhodou je, že třeba jako nějaká badatelská výuka v dějepise se stává vlastně nějakou jakoby převládající nebo postupně převažujícím způsobem výuky, nebo možná to jo, takže teď už jenom vlastně jsem teď jako propojil jak tu práci historika, tak i třeba právě nějakou jakoby tu svoji třeba didaktickou perspektivu, že vlastně jako historik můžu vlastně vybavovat tu veřejnost i těma jako kompetencema, který mám a tím jí vlastně dodávat nějakou možnost, aby si jako sama osvojovala tu historii vlastně na svých jako lokálních příkladech rodinné paměti a tohle mně přijde vlastně hodně důležitý. A možná to lze vyjádřit tak, že pravda je procesuální a navozuje nějakou organickou souvislost, která prostě není jednoduchá a nelze v ní dělat ty příčné zářezy a nějakým způsobem jako to separovat. V didaktice se používá pojem jako kriterialismus, to znamená, že jako jsme si vědomi toho, že jsou nějaká kritéria pravdivosti, ty můžeme mezi sebou nějak v konkrétních případech jako poměřovat jejich relevanci a posuzovat a vlastně jako být schopen reflexe nějakých kritérií toho, co je relevantní a co ne, je vlastně nějaký jako, nechci říct jako nejvyšší level, ale nějaká jako důležitá schopnost, kterou máme mít samozřejmě i my jako odborníci vyškolení teda, ale myslím si, že právě s ohledem na tu jako demokratizaci přístupu k minulosti je důležitý vlastně tohle rozvíjet i jako ve vztahu k veřejnosti, jo? Nebo mě vždycky to napadá to slovo anglicky jako empowerment, jo? Že jako dodávám nějakou jako moc, trošku jako tu svoji vlastně moc jako sdílím i s nějakou veřejností ve smyslu nějaký kompetence jako kriticky se vztáhnout k nějakému prameni, jo? Protože my tady třeba hodně mluvíme o těch jako celostátních věcech, ale jako když vlastně já mluvím tady o těch věcech, tak myslím i hodně na ty jako regionální věci, jo? Že třeba já nevím, jo, muzeum v Písku udělal výstavu o ITEXu a vlastně bylo jedno z prvních, který se věnovali, vlastně vykročili z nějakého tady výstav jako příroda a dějiny Písecka, a vlastně věnovalo se nějakému jako současnému živému fenoménu, který je přítomnej i furt v nějaký jako osobní paměti těch lidí, že jo, kteří tam pracovali, kterým to jako bydlej v domech, který byly v kontextu vzniku té továrny postavený a podobně. A vlastně jakoby myslím si, že právě na tyhle lokální případy má potom jako ta veřejnost uplatňuje spíš ty kompetence, než třeba na ten dizent, jo, že vlastně
nemusí to být tak, že se jako lidi v hospodě pohádají o Havla, ale o to, jakým způsobem proběhla privatizace Jitexu. Protože to je ale jako bytostně historický téma a jako historik podle mě právě může jakoby tady být nějakou oporou pro to, aby tato debata proběhla nějak jako kultivovaně, smysluplně a může být i jejím iniciátorem, třeba právě jako kurátor nějaký výstavy. Takže to jenom ještě jsem chtěl jako říct, že si můžeme představit velmi různé věci a vlastně jako bych tak jako pomrkávám trošku na nějaký naše posluchače, jo, ať si představí jako to, co je jako v jejich nějakým místním kontextu, ve kterém žijou a co je pro ně ta jejich jako historie. Já myslím, že jsme už asi dnes vyčerpali ten čas. Ty naše otázky. Třeba někdy jindy ještě. Byl to výborný rozhovor, Vašku, moc si toho vážíme a doufáme, že v tom budeme moct někdy pokračovat. Jo, jako já budu rád, moc si vážím toho pozvání a děkuju, no, bylo to příjemný povídání.